A krásný kraj, houby, super. No, vidíš to. Víš, co to bude za polívku? Už si to pamatuješ, co Jo, vaříš? co to bylo? Kdo? Kulajdu vaříš, ano. Mně vůbec nechutná kujde teda. Nechutná? Co kecáš, vidíš, Tondo? Já jsem jí najet ve Cebuní, takže ji nemůžu jíst ani tady. Taky vyzkoušíš dneska, jestli ta tvoje ti nebude chutnat? Zkusíme to, jo? Třeba ti ta tvoje Ale bude vždyť to chutnat. je moje. No právě, když Ne, to to bude dělám pro tvoje. sebe. Tak a pro A ostatní. protože to chci dělat, takže když to dělám pro sebe. Tě to nějak sype, viď? Jsi jich udělal hodně těch brambůrek. Na, do hrnce to potom rovnou dej, jo? Aby jsme to taky začali vařit, aby jsme tu kulajdu. Už myslíš, že bude chutnat i tobě? Jo. Houby už tam máš. Jo? Já mám ráda kulajdu. A to je bude určitě výborné. Jsi nějaký soustředěný. Cítíš roštěnky, jak voněj? Kulajda bude druhá. Dva bobkový listy. A Výborně. promíchat. Tak, nemusíš teďka míchat. Teď tam dej 5 kuliček nového koření. Opatrně. Jeden, Máš jich dva, přesně 5. jeden, Super. pětky. Jeden, dva, tři, čtyři, pětky. Dej tam 5 kuliček pepře. Už tam je peps. 5 kuliček, tři a jedna je. Ještě jeden. Výborně. Máš? A vysyp tam 5 kmínů. Co? A už ho málo, víš. Ne, takhle se to rozevře obouma ručičkama. Tak, super. Výborně. A teď to teprve promíchej, jo? Výborně. Už to cítíš, že bude dobrá? Teď si na to Já najdeš si možná pokličku. si dám to maso a potom už nebudu jíst možná tu kojdu, Dáš když si jenom ty. roštěnky, dobře. Jo. Tak, najdeš si potom pokličku a budeme to vařit, dokud to nebude měkký, ano? A pak to budeme dochucovat. Pak tam dáme zakysanou smetanu s moukou a kopr a možná trošku octa a vajíčko, jo? Vašíku, pochválíš to někoho kulajdu? Tondo, a ty to nevíš, broučku? Je výborná, ty to fakt nevíš, Brouček to říkal. Já si dám trochu ty kulajdy. Nechceš roštěnku, zatím si dáš kulajdu, dobře?